Zvědavý George. Georgomat. George zbožňoval muzeum. Pokaždé objevil něco nového. Výstava o severním pólu byla mrazivou legrací. Měli tam iglů i polární medvědy. Na jižním pólu zase viděl objevitele a tučňáky. Ale co je tohle? To jsou prodejní automaty, Georgi. Vydávají mléko, ovoce, polévky, sendviče. Stačí do nich dát minci a... Počkej, dám ti ji. Tady máš, Georgi. Zvu tě. Dobrý den, psi. Tak jak pokračují plány na průzkum obou pólů? Máte na mysli operaci Ať žije sníh? No, nežije. Arktická a antarktická společnost spolu nevycházejí. Každá si myslí, že jejich pól je nejlepší. George si nebyl jistý, jestli chce sendvič, polévku, mléko nebo jablko. Ale zajímalo ho, co je v automatech a jak fungují. Stačí, když se obě skupiny sejdou a promluví si nad večeří. Určitě zjistí, že toho mají moc společného. Přesně tak. Můj byt je plný vybavení. Pohostíte je? Večeře? No, jo, jistě, asi možná. Výborně, tady je rozvrh recepty, menu a seznam hostů na zítřejší večer. Zítra. Zítra? Jindy už nejsou ve městě. Ale ano, paní profesorko. Paní profesorko! Profesorko! Prokazujete vědě úžasnou službu. Jasně. Operace Ať žije sníh dostane zelenou. Jasně, zelenou. George se pokusil popsat svoje úžasné dobrodružství s farmářem v prodejním automatu. Promiňte, pánové. Ale s překvapením zjistil, že uvnitř žádný není. Tyhle stroje jsou vážně něco, že? Stačí do nich dát minci, kolečko se otočí a bingo! Už o tom nebylo pochyb. Muzeum skrývalo jedno dobrodružství za druhým. Druhý den se George a muž se žlutým kloboukem řídili pokyny profesorky Weissmanové. Tak jo, postarali jsme se o hlavní chod. Zvýším teplotu, abych to trochu urychlil. Další. Prosím, vymysli něco slavnostního, abys po večeři prolomil ledy. Pane, jo. Paní profesorka Weissmanová chce, abychom bavili hosty. To je kouř? Kouř? To ne! To byla naše večeře. Tak jo, půjdu za šéfkuchařem Pisgetym a koupím jinou večeři. Připravíš zákusky, než se vrátím? Tohle je sníh nahoře. Je s borůvkami a kokosem. Díky, Georgi. Chápeš, že jsem chtěl jít takhle ven? George se pustil do zákusků. Do mísy vyklopil borůvky. A posypal je kokosem. Perfektní. Teď ještě stačilo... udělat další. Bylo by skvělé, kdyby existoval prodejní automat na zákusky. Jo, pro
proč si ho nevyrobit? George začal přemýšlet. Kolečko v prodejním automatu posouvalo jablka. Proč by nemohlo posunout i borůvky? Tohle auto mělo kola, ale byla moc malá. Tohle je větší. Možná až moc. Toto je perfektní. George přidal k jednomu kolu lžíci. Při každém otočení nabere borůvky. Asi jsou potřeba dvě, aby to bylo vyvážené. Teď to vyzkouší. Funguje to. George dostal nápad. Když to šlo u borůvek, tak to půjde i s kokosem. Georgův výtvor fungoval jako prodejní automat, ale nevypadal tak. Ještě ne. Jedno přísloví říká, obal lednice jednoho muže je prodejním automatem opice. George vytvořil i pult na mísy. Přístroj byl hotový. Všechno vypadalo skvěle. Ale kdo otočí kolečkem? I po skvělém jídle od Pizgettiho byly obě skupiny vzdálené. Musí se uklidnit a začít mluvit. Třeba nám pomůže zábava po večeři. A je, no, na to jsem zapomněl. Promiňte. Dobře, zákusek. Ano, Georgie, jsme připraveni. Věnujte mi pozornost, prosím. Ráda bych poděkovala paní profesorce Chilede Winterové a panu profesorovi Deweymu Freezeovi. Zastupuji severní pól. Je na vršku světa? Záleží na tom, jak držíte mapu. Ano, děkujeme, že jste dnes večer přišli. Ráda bych řekla... Co to je? No, co to je zajímavé. To je... prodejní automat? Georgův zvláštní zákusek začal speciální mincí. Gnocchiho láska k hračkám byla tím, co Georgomat potřeboval. Úžasné! To je opravdu vynikající, podívejte. Děkuji. No ne, to je sníh na horách. Maminka mi ho dělávala. Moje taky. Proč říkáte, že jste zapomněl na zábavu? Je perfektní. Ah,
Podívej se na sebe. Spíš se podívej na sebe. Jako bychom byli v Arktidě. Spíš bych řekla na Antarktidě. U mrazu a rampouchů sníh je sníh, ne? Jasně. Ruku na to. S radostí. Georgi, díky tobě má operace Ať žije sníh zelenou. Georgi? Ale George měl plno práce s vylepšováním plánů na další Georgomat. Zvědavý George, pasáček ovcí. Byl skvělý den na vesnický trh a soutěž ovcí. Už se těším, Georgi. Děda se přihlásil do soutěže pasteveckých psů. A přitom není pes. Musíme si pospíšit, za chvíli začne finále. George s Alenkou nemohli jarním trhem jen tak pospíchat. Pohráli si s traktorem, obdivovali výherní tuříny. A dokonce tu bylo holičství pro ovce. Neboj, Georgi, zase jí narostou. Stejně přijde léto, ovce se chce svého těžkého kožichu zbavit. George si myslel, že je holič odnese do popelnice, ale farmář měl jiné plány. Ovčí chlupy se jmenují vlna, napřed jí umyjí, vyčešou, obarví a namotají do klubíčka. Potom se z ní dělají svetry, ponožky a deky. Lidé pomáhají ovcím, aby se v létě ochladili, a ovce se zase starají, aby lidé zůstali v teple. George si několik měsíců šetřil kapesné. Věděl, za co ho utratí. Chceš si koupit šálu? Potřebuješ ji až na zimu. Jsi si jistý, Georgi? Poslední účastníci psího pastevectví, pan Rankins a jeho pes Bo. Aje, přijdeme pozdě. Pojďte. Máš pěknou šálu, Georgi. Ahoj, dědečku. Ahoj, Bo. Připraveni? No, Bo musí hnát ovce kolem sudu a do prázdné ohrady. Díky pískání tvého dědečka ví, co s nimi má dělat. Jsou to pokyny, které musí Bo poslechnout. Zapískal, běž k ovcím a potom sežen je těsně k sobě. Jestli je zaženou do ohrady pod 2 minuty, tak vyhrají. Farmář Rankins vyhrál! Výborně! Za to! Díky za zábavný den, pane žluté kalhoty. Škoda, že jste nenašel šálu. Určitě vím, jakou barvu byste chtěl. Možná příště. Ještě musím nakoupit, Georgi. Za chvíli se vrátím. Ne. Zatáhni rychle a krátce, jinak to nespravíš. Takhle. No, jestli tohle nepomůže,
nemůže, tak musíš tahat pomalu. A je. Je dočista rozpletená. George přemýšlel, jestli může tu šálu zase uplést. To jo, půjdeme za babičkou. Spravuji různé věci. Babi, jsi doma? Babi! Jo, zkusíme kurník. Nikdy nenechávejte vlnu tam, kde ji najde veverka hopsálka. Může si z ní udělat velmi měkké hnízdo. Ráda ti tu šálu spravím, Georgie. Kde máš vlnu? Až ji najdete, tak zavolejte. George a Alenka tu vlnu hledali všude. Zmizela, Georgi. Naprosto a navždycky zmizela. Bez vlny nebude šála. George věděl, kde najde další. Ahoj, Georgi. Ahoj, Alenko. Přišli jste navštívit ovce? George potřebuje trochu vlny, prosím. No, musíte počkat do příštího roku. Nechal jsem je po soutěži ostříhat. Možná se ta vlna dá udělat z jiných zvířecích chlupů. Leslie je měla moc krátké. Prasata neměla skoro žádné. A slepice mají místo chlupů peří. Neboj se, Georgi. Najdeme nějakého pilota, se kterým obletíme celý kraj. Třeba objevíme ovci s vlnou. Alenko, pane Renkinci, pojďte do domu, volá sestřenice Ida. Hned se vrátím, Georgi. Přivezu si kolo, abychom mohli začít hledat ty piloty. George napadlo, že bude sledovat ovce, jak se pasou. Snědí hodně trávy. To ne, ovce se dala na útěk. A Bo nerozuměl, co opice říká. Tomuhle určitě porozumí. Jak se píská, pomoc, ovce utíká. George nevěděl, zbývalo hádat. Špatně. Teď musel zapískat, vrať se. Zase špatně. George si přál, aby na soutěži dával větší pozor. Vyzkoušel všechny druhy pískání. Chtěl přinutit Boa, aby zahnal ovce zpátky. Žádné nebylo správné. Dnešek byl docela lín. Co jsi říkala? To máš jedno. Ovce se nakonec dostali do Georgova domu. Ahoj, Georgi. Stalo se něco zajímavého, když jsem tu nebyl?
ne, Georgi. Nebojte, pane Rankins, ano, vaše ovce jsou u nás, jsou v bezpečí. Georgi, ať se ta ovce nepřibližuje k pozounu. Pane, jo, to mám radost. Ta bouřka vyvrátila několik stromů. Kdyby je George neschoval, tak se mohlo něco stát. Hm? Slyšel jsi to, Georgi? Jsi hrdina opice. Byli jsme u našeho přítele a donesli ti dárek. Alenka věděla, co si přeješ. Jo, máme plno vlny. Můžeme ji obarvit barvou. A já tě naučím plést. Za chvíli budeš mít novou šálu. A tak George upletl šálu nejenom pro sebe, ale také pro muže se žlutým kloboukem. Hodně dlouhou. Myslím, že jsi vybral správnou barvu.